Ahoj, tady Jára, nový video. Sakra, špatně. Tady je to lepší. Nový video. Dneska si řekneme o reprodukční ceně. Už posledně ve videu jsem vám vysvětlil, že je lepší si vzít vyšší budget, který případně prostě nevyčerpáte, ať máte rezervu. To je cena, za kterou jste v reálném čase za aktuální ceny materiálu a práce schopni postavit ten váš vysněný dům. Cena reprodukční vždycky vyjde x milionů, ale z té částky se dá ještě určitý procento odečíst. Říká se tomu procento své pomoci. Každá banka to má trošku jinak, ale budeme se držet, že průměr je 20%. Takže vyjde cena x milionů, od toho se odečte 20% a pak teprve vychází ta výsledná částka, za kterou vy ten dům jste schopni postavit. To je taky částka, kterou banka chce, aby vy jste si půjčili. Banka chce mít totiž jistotu, že vy ten dům postavíte. Takže chce, abyste si půjčili tu danou částku, nebo chce, abyste ten rozdíl té sumy prokázali, že máte někde na účtě. Samozřejmě jsme v Česku, takže i tohle se dá obejít. Chápu, že je tohle trošku složitější. Proto vám příště ukážu jednodušší způsob, jak to vypočítat. Mějte se hezky.